Tak asi zajtra si zahrajeme, nejde mi Fortnite. Ajajaj. Co, nějaký update nebo něco se rozbilo? Oh shit. By mohli pečnout dokonce ani ty slipstreamy na rychlé cestování po mapě se při tak malé zóně vypnou. To mě taky právě minule zabilo. Jsem tam vlezl a místo toho jsem spadnul. To už bylo fakt úplně malá zóna v Tilted zrovna. Já jsem vysoko, sakra. Píše, aby jsem restartoval Xbox. Po restartu furt nejde. Oje, tak. Teď asi nepomůžu s konzolí, tyjo. O Xboxu nevím vůbec nic. Krásu, tady mám dohromady tři lidi. Kdyby se mě to sešlo na Twitchi, to by byla láhoda, aby se mi zvýšil průměr, jako diváku, nechcete? Nechcete se přesunout na Twitch, to by bylo docela fajn. Dokdy nespánuješ streamovat? Dokud se mi bude chtít. Do 10, do 9, do 11. Jak budu unavený, ale kopnul jsem do sebe energiťák, to vydrží dlouho. Ještě tam je, kempí tam nebo co, kam šel. Vole. Má brokovnici, to zase nemůžu moc dopředu. Se šedou taktikálkou. Byla docela slabota. Díky za broxnu. Zítra čau čau. Jirar se přesouvá na Twitch mazec. Mr. Nej, tak jsem zde. Čau čau. Pavel dokonce další takový na Twitchi. Vítejte všichni. Nám to tady hromadí. Zatím mi to ukazuje furt jedničku, to se ještě zlepší. Sakra, musím do zóny, je daleko. Tady je další automat. Třeba tam bude ještě něco.
užitečného. Jo, dřevo mám. Ty vole. No, aspoň ohniště. Koule! Konečně se stanu pořádným mužem, dívej na ty koule, ty pět koulí to nikdo nemá. Jakože... Protože mám 50 životů, tyjo. Mě nějak nastřílel ten týpek, ne? Oh shit. Čím tady dalšího koulaře? Blázen, on sem jde do bouřky. Já nechápu vůbec, proč jsem šel s tou koulí, tyjo. Proti zóně. Kašlu na ní. Tam bude stejně někde za mnou. A tam lehne. Bouřce, ať si tam chcípne klidně. Parchant jeden. Bral mě trochu štítu, škoda. Asi bych ho nejspíš dal, si myslím, jsem ho docela dobře nastřílel. Lonely Notch by měl být free campfire. Můžeš to být, tam by jich mohlo být i víc klidně, ne? Možná. Jak je to? Jak je to ten... camp? Ty vole. Pohoda, mám 97 životů. Já mám nějaké štíty, by to chtěl najít. Tak kdyby letěli spolu, co je? Nedal jsem tam dua. Co tady nahání týpci? Nějaká dobrá pozice, možná tady nahoře, tam je ten drop. Se tam mrknul, nějak zakempil. Automat. Tam kolik lootů. Kde mám tu kouli? Polautomistická snipa. Už po mě taky někdo střílí, tyjo. Radši zmizím, tady to není moc dobrá poloha, ještě mi zničí kouli. Thank you.
top 10. To se blíží. Dneska je to úplně mazec. Taky nic moc zbraně. A jo, jde to. Budu se teda učit, pak ti napíšu a zahrajeme. Zatím ahoj. Čau čau. Good luck, jo, to se bude hodit. Díky. Vole, co je, co je? No, jedeš? Parchat mě nastříhal. Se pojďám nahoru, jestli tam není nová, nerozbitá koule. Šli dva týpci najednou a tam sešli zrovna. Tak já se tady musím nějak dolů asi. Dobré. Pohoda. Tady můžu jít na kopec, tam budu mít docela luxusní pozici. Dávat bacha tady ze zrovna toho týpka, ten mě moc nerašuje, protože jsem ho nastřílel. Tyhle, to je parchant. Lízas. Tam kempí jeden nahoře. Tam kempí jeden nahoře určitě. Tam je třetí někde asi. Bytek nevím. Oni tam fajtí spolu, to jsou. To je čtvrtý. To možná dole ještě někdo. Čtyři turety, na co mi to je. Nechám tu trampolínu nachystanou. Uvidím, kde bude zóna další. Musím se do ní dostat co nejdřív, zajistit si dobrou pozici. Bych je mohl po případě třeba nastřílet k špou ke mně. To je docela dobré. Tomu mám docela blízko. Mi došlo dřevo. Tu je stav.
Nebude muset jít ke mně, co jsem říkal. No, on tam je u toho dropu, parchant. Ty hajzlík, vole. No tak to jsem v prdeli, vole. Ty vole, vůbec nemůžu z toho, tyjo. Takové štěstí, že mě netrefil a já ho trefil dvakrát, nejspíš do hlavy, pak ještě do těla. Jsem to ještě dal, to je mazec. Jsem měl 7 životů, ne? Nebo tak, stačilo škrábnutí a bylo mi pomět. Ty kráso. Přidejte se na Twitch všichni diváci, byste mohli vidět takové jiné hry podobné. Díky za sledování, vidíme se zase někdy příště, ne?